Já jsem přišel s tímto záměrem, abych širšímu publiku ukázal, že zpívat umím, a ukázal i taky, jak se zpívá opera, že Pavarotti si vlastně přikronil příznivce i z řad z populárních umělců. Takže já navazuju na Pavarottiho. Hej, sana, hej, sana, ho, ho, sana, hej, sana, ho, sana. Kriste Ježíši, ty jsi na nebi. Hej, sana, hej, superstar. Jejda. To bylo krátký. Vy si to tak jako upravujete, vy si to krátíte, to je dobrý, člověče, to je super, nemáte ještě něco. Já jsem totiž vám chtěl zaspívat Pavarottiho. Tak nám ukázal. A vzhledem k tomu, že tady není možný si vzít s sebou ten CD diskman, protože ten, tam mám tu hudbu a temperament. Tak já zaspívíte Pavarotti bez hudby. Tak zkuste kousek bez toho. Kousek, jo. My máme představivost. Tak já vám teda zaspívám... Měsíčku na nebi hlubokém. Teď jak je ten? To je trošku delší ta árie. Já vím, že to je delší. A to je ten Pavarotti? Měsíčku na nebi pluj, svítí, řekni mi, kde je můj milý. Měsíčku na nebi pluj. Ubohá rusalka bledá. Ne, já čekám potom na to vzedmutí. Měsíčku nezhasni, to nebude. Takže za mě ne. Za mě taky ne. Za mě taky ne. Tak děkujeme. Děkuju, naschledanou. Peace, one just to be free. Jinak se mi taky nelíbilo, že se si nemohlo ani pořídit sebou doprovod hudební. Jsem tam musel dělat ze sebe opičáka. Měsíčku na nebi. Svěrací kazajky v šatně. Naschledanou.